Co mám dělat, když je muž málo akční v komunikaci? Často ani sám od sebe nezačne rozhovor. Tuhle otázku jsem dostala od ženy a mám na to jednak vysvětlení a jednak i super tip, který se dozvíš už během pár minut. Vysvětlení. A pokud je ten muž takzvaně maskulinní, to znamená má hodně mužných kvalit, je vyloženě přirozené, že moc nemluví. Čím mužnější je muž, tím tišší bývá. A pro muže není úplně typické, aby si povídali ve stylu takhle se cítím, tohle se stalo, a už vůbec ne, aby mluvil o tom, co se dělo v práci, co se dělo mezi přáteli. Takové to povídání, které jako my ženy docela rády máme a povídáme si o tom, jak se kdo má, co jsme prožili, co prožil někdo jiný, to do maskulinního světa moc nepatří. A když se maskulinního muže zeptáš, jak se máš, pravděpodobně ti řekne dobře nebo mám hlad a úplně se nerozmluví. A je to v pořádku. Nicméně chápu, že do partnerské komunikace patří i hlubší rozhovory. A tak pro tebe mám jeden krásný tip a dokonce dárek. Takže, já teď zrovna cestuji a v místě, kde jsem ubytovaná, jsem našla takovéhle krásné karty. Jsou to partnerské karty. A zatímco je mi jasné, že k těmto kartám se nedostaneš, mám pro tebe jiné řešení. A sice za chvilinku ti přečtu pro inspiraci některé z karet, které mě zaujaly a které můžeš využít doma. A současně ten dárek ode mě je, já jsem totiž před časem vytvořila partnerské nebo přátelské karty, které obsahují různé otázky a pointa je v tom, že si taháš různé karty s partnerem, nebo třeba i s přáteli, nebo s rodinou a ty otázky zvou ke sdílení. Takže je to hravá forma, kde i nemluvní lidé dostanou příležitost, aby se k něčemu vyjádřili. A ty otázky jsou takové, aby vedly k hlubšímu propojení a poznání se navzájem a vytvářely ve vztazích to hezké pouto. Pokud chceš moje karty jako dárek, napiš do komentářů a já ti pošlu odkaz, kde si je můžeš stáhnout ve formátu PDF, vytisknout, rozstříhat a hrát se svými blízkými, ať už je to partner, anebo i přátelé, protože tam mám formu i pro přátele a rodinu. A teď pro inspiraci některé z těch partnerských otázek, které zaujaly mě. Například, jak by to vypadalo mě úplně totálně rozmazlovat tak, aby se mi to líbilo? Nebo napiš tři věci, které na partnerovi nejvíc miluješ, a tohle píšou oba, a pak si to porovnáte. Píšete po dobu jedné minuty. Potom, co si myslíš, že je hlavní způsob, jakým ukazuji a dávám lásku? Otázka na partnera. Nebo co si myslíš, že je můj hlavní cíl pro tento rok? Nebo na co si myslíš, že jsem nejcitlivější během hádky nebo neschody? Na co nejvíc reaguju, co mě nejvíc vytáčí, uráží, zraňuje a podobně? Hezká otázka, že? Nebo jaký nejkrásnější dárek jsem ti kdy dal či dala? Hmotný nebo nehmotný? A nebo tohle je hluboká otázka. Na škále od 1 do 10, jak otevřený nebo otevřená se cítíš, když jsem s tebou a vysvětli proč. Takže pokud to není 10 a jeden s druhým se necítí naplno otevřený, proč? Je to proto, že mě druhá strana zranila? Je to proto, že se bojím odsouzení? Je tam nejistota? Je tam sebekontrola? A tak dále. Takže máte určitě trošku představu. A jak už jsem říkala, pokud chceš, napiš mi do komentářů o odkaz. Pošlu ti odkaz na moje karty, které jsem vytvořila pro páry, pro přátele a pro rodiny, aby si byli blíž.